Ahojte, já jsem Andy a vítám vás u další části z temné kampaně ze hry Enclave. Dneska se nacházíme v lokaci Argmoor a jdeme na misi, která se jmenuje Překvapivý útok. Takže rovnou do toho. Paráda, máme tady toho vraha, anebo Berserkera. Je to Berserkerova brutální síla je v boji nepřekonatelná. A asi budeme teď, můžeme střílet. A on je úplně epický, to vypadá dobře, aby si ho vzal. Určitě si ho vezmeme. Máme 450 zlata, no tak něco mu koupíme. Takže palice, no vezmeme si to takhle, budeme se na to koukat. Palice z hřeby, ale to je slabý, to nebereme. Krom ostých hřebů je to jen normální zbraň. Na nic. Jednoduché, ale těžké, za cenu rychlosti má střední účinek. Zubatá sekera, nejslabší ze seker, často je používána, když není zbytí. Aha, tak to nechci. Užitečná zbraň, ale pro svou délku je neohrabaná, tak tu taky nechci. Krátkej meč, nejslabší z mečů, je často oblíben, když není nic jiného. Pro své rozměry je tento meč velmi účinný, to je široký meč. Tak má střední účinek, tak buď široký meč nebo válečný kladivo, jak to kladivo vypadá? Já si asi vezmu to kladivo. Hele, štít. Tak, okovaný štít. Velký dřevěný štít chráněný útočnými hřeby nebo malý kovové leomovaný štít poskytuje omezenou ochranu. Tak asi vezmeme ten nejdražší. Tak a co toto? Lehká kuše, trpasličí kuše. Se středním omezený. Tak určitě vezmeme trpasličí a nakonec kopíme munici. Tak 120 čipek, 60 čipek. Ej, ale to co dobře tváří, má dobrý vlasy. Ten je drsný jako. Tak a budeme si muset koupit i lehké brnění, no bezva. Za 5 kilo, no, tak ten tak brzo nebude, ale tady ten se mi líbí. Tak jdem do hry. Pořádnýho chlapáka budeme rád. OK, Argmoor, přeci, lidé z protější strany Enclave, Celeinu, se drze pustili do útoku na samotné nitro Dregátora. Dregátoru, Argmoor. Na tobě je okamžitá pomoc při bránění pevnosti. Překvapivý útok, braň Argmoor před překvapivým útokem. Poraz Alekta. Aha, takže oni na nás zautočili útok, ne, že my na ně dáme překvapivý útok, oni se do nás pustili. Ej, tak to je drsný. Jako čumí a tady on nemá. Držka, tyjo, to je drsnej týpek. Sakryš. O, ty brdě, ale. Celkem pomalý, ale asi bude dostat dobrý, no, tak to se mi líbí. Tak jo. Tak, ano, umři. Pojď. Pojď ty. Na co tu čekáš? Ty šmejdi. Hnusný. Tak, a podíváme se, jestli něco fakt není. Takže ono, no vidíte. Máme tu zlato. No, často na začátku prostě něco bývá. Ale toho zlata tu je. Lahvička. Paráda, no jdeme je bránit. Otevřete. Fuj, tady je to hnusný. Ale my jsme tu jako doma. Umři. Ty brďo, nic moc, tyjo, ale jako palice je to pěkná. To se k němu hodí. Ou. Ty brďo. Tak. Tebe nejdřív zničím, ty šmejde. Tak, dobrý, a teď ještě ty. No pojď, pojď, no neutíkej. No jasně, do rohu běž, ty jsi taky chytrák. Tak, ale už je štveš. Vprej už je štveš a hned umřel. No, paráda. Tak, hezky se tady obejdeme ještě pro jistotu. Ano, vy tu jste taky. A ti dám, hej, umřeš. Bych se nelitoval. Elitní, elita jo, tak jako toto elitní vojáci, jako elitní vojáky si představuju úplně jinak než vás, ale jako dobrý. Tak, umři. Ou, šipečka nějaká. Pít nebudem, to je zbytečný. Tak, hej, a ten je drsný a pěkně velký, tyjo, z toho potkat někde, no tak zdrhám, anebo řeknu, doufám, že mi nic neprovede, protože to nemá cenu. Oh, točivý schodiště. Pěkný. Hodně pěkný. To je tu pěkný zelený, taky prostě temný, taká ta
Takový ten hnus. Klasický. Ty šmejde, ty mě chceš tady zabít bombou, jo? Tak to teda ani nahoru. Tak teď zabiju tebe. A teď už jdeme pít, už jdeme pít. No pí. Bum, bum, bum. Tak, ten je taky mrtvej. A dobrý, ale toto je akční, to je jak blázen. Paráda, au, ty hlaviček máme. Zlato taky krásně sbíráme. Takže paráda, no. Ale ta sekera, ta je zatím hodně dobrá. Ale asi pak si vezmeme ten široký meč, protože ta sekera se mi zdá taková pomalá a možná úplně nejužitečnější. Já ti dám stop, ty zastav. Teď jsem proti vám. Tyjo, tak to se mi líbilo. To bylo masakr, jak jsi tady na ně naletěl. Tak, dobrý. Tyjo, asi hodně ztrácím, ale to nevadí. Ty brďo, healing, healing. Ty brďo, umři už. Oh shit. Boom. Tak. Ne, on mě dává na prdel. Tady ty jsou šmejdi jako strašní. Ale umři už. No, ale ty lavičky se budou hodit. Takže ono se to nezdá, že to bylo jako sranda. Ale jich je tady celkem dost a jako... Hele, my tady jsme byli. Jsou všechno lokace, které krásně dobře známe. To je dobrý a tentokrát se tady nebojím těch příšer, protože jsem tu já. No, teď se by to tady celkem jako jeli. Já ti dám stop. Asi taky dosteš. Tak počkej, nejdřív tady vyřídím tady toho šmejda. Fuj, jsem se teď ale lék. Kdybyste tam měli webku, tyjo. Webka není z toho důvodu, že žádnou nemám. Jako teda na počítači je, ale to je prostě v takové kvalitě, že to je strašný. Tu fakt do videí dávat nebudu. Tak. OK. A spustíme se tam krásně, ty schody nejspíš. Paráda. Fuj. Tyjo, to jsem se teď dobře leknu. Paráda, tady ta mise je celkem myslím dobrá. Ta se mi líbí, tady je prostě rozsekáme na... Nechci být prostej. Prostě na kusy. Dejme to takhle, řekneme to na kusy. A oni se podle mě taky bojej. Ale... Celkem mají dobrou damage, tyjo. Tyjo, tady jsem, takhle jsem tady uvězněnej, víš, mejdi hnusní. Napise, napise, napise. Tak. Krásně ty z očí do očí. Já se omlouvám, že tady furt klikám na tu změnu kamery, protože jak já kliknu, já chci kliknout na F-ko. A to je ten léčení a já kliknu na H-čko. Hele, tady nám to někdo zavřel, nějaký hajzlík. No a my si to otevřem. To teda ne. Teď se mi nelíbí, že nás útočíte. Ano, já myslím, že ani jedna se nemáme rádi, ale teď budu tady, musím být dolání k ním. Jsem se rozhodl. Teď jste lidi fakt moji nepřátelé. Tak, jo, super. Tak, a nevím, že byl zase nahoru. Dobře. Takže jdeme hezky krásně nahoru. A počkat, tam něco je, to chci. Vezva, to si hezky vezmem. To jich to tady nenechám. Mám myslím lahvička a nějaký šipky. Šipky vem čert, ale tu lahvičku tu si určitě vezmu. Tak, teď dostal krásně, tak. Tak, ty, kdybys neměl takový blbej štít, tak. Tak bys byl v háji. Ty se tady jenom brání za tím štítem. A zabrněním. Ale v normálním boji bys to nepřežil, kámo. Ty brďo, ty jsem tě ani nečekal, ty šmejde, umři. Lahviček máme dost, můžeme krásně se napít. Tak a my jdeme krásně dál. Výborně, další dveře. Oh, portál. Jdem tam? To je jako konec mise? Fakt? Vážně? Ne, to je jenom tady portování, OK, to je dobře.
Tak, já nejdřív tady toho asi bych měl zničit, ale ono mě tady ty taky jdou. Tady ten mě furt do mě mlátí, tak jako teď už to schytáš, ty šmejde. Hnusnej, au. Tu tady minule byli ty kouzelníci, ne? to jsou tady vlastně v prvních misích máme to, co bylo na konci tamté, no. Jo. Paráda. Tak se napijem. No, tady ty zelení potvaráci tu taky nejsou, to je super. A jsou tady ti otravové. Ty člověk netušil, jak ho lidi budou štvát. Hele, tady... Pojďte. Tak, umři, tak, paráda, hezký checkpoint. A už je nešpěte. Teď už ani pít nebudu, protože když bych umřel, tak se tady spawnu tady. Ty brďo, abych se měl fakt krýt. Ale tak už umři. Já chci ale jinou zbraň, tady ta se mi... Ta, sice ono to vypadá dobře, hodí se k němu, ale myslím to na prd. OK, tak, checkpoint, je hotový. Jo, zlato tady krásně sbíráme. Stop, ano, stop, já si to taky myslím, tak. Tak, hezky, pojď tady bojovat taky. Tak, ano. OK. Potřebuješ klíč k otevření těchto dveří. Nečekaně. Krystal nějaký. Tak, ale počkat, tady jsme nebyli, my jsme byli jinde. Jo, my jsme šli vlastně tudma, pak jsem šel tudma a teď půjdu nahoru hezky. Jo, a tam zase budu čekat další pas nechtí. He? Kde je kdo? Co jsem teď provedl? Netuším. Aha, ale počkej, tady to nikam nevede. Tak, asi jsem tady něco měl jenom smáčknout, no. Hustý. Ne, nezůř, kámo, v pohodě. Oni to stejně nepřežijou. Počkat. Tudma ne, nebo jo? Sebral si Argmore klíč. Bezva. Není to tam ten, který jsem měl do těch dveří? No určitě, protože tady to zase nikam nevede. Ježiš, to je super, tyjo, já prostě vždycky někam jdu. Hele, zlato. Hej, 180 z 200, no paráda. Tam to bylo neúspěšné, tak se tady to bude vyvážený. Tak. A sem to patří, jo. Ne, tady taky na nás šla, tyjo, ta svině, tyjo, to je úplně krásný, to se mi strašně líbí. What? Jej, tady to známe, ano, tady to hodně dobře známe. Podle mě to je fakt dobrý projít za tu světlou stranu. A pak to jít za tu temnou stranu, protože vlastně celkem už ty lokace aj znáte. Třeba tam v té jsem minule se ztracel, to bylo to město, to je taky dost zmatený, ale tady... Teď to neprojdu. Hej, tak to neprojdu. S tím to určitě ne. A riskovat se mi to nechce, protože... Sice checkpoint, ano, ten mám. Ale nechci zbytečně umírat takhle úplně ničeho, protože máme 6 lahviček, plný zdraví, skoro. Tak. Tady jsem vzpomínal i ty kostlivci, už to taky nejsou. Tak, tady asi taky žádný zlato nebude, to nevadí, no tak ono už vlastně jenom 20 nám chybí, takže to jsme nejspíš někde zapomněli, protože tohle už vypadá na konec. A ono, možná ani ty díly tak dlouhý nebudou, mně se to třeba zdá, že to je dlouhý, ale pak to tak dlouhý nebude. A možná, jak jsem říkal, že to sestříhám, tak s tím si tak ještě nejsem jistý, protože pak nevím, jak by to vypadalo, kdyby to bylo taky trhaný, ale já si s tím ještě nějak poradím. To sami pak posoudíte, až se na to budete dívat, no, samozřejmě. Ještě pár. Ne, ne. Ty brďo, jak se tam sakra mám dostat? Hej, já tam potřebuji nějak vylíst. Takhle, úplně klasicky. Jsem čarodějnka, mé dovednosti se ti asi budou hodit. Jo, ty jsi se mnou, ok, já jsem tě chtěl zabít. Tak, co teď? No tak pojď, jdeš se mnou?
Vzducholoď, to už jsme přiletěli. Pojď za mnou, no tak pojď. Jdu za tebou, když mi řekneš kudma. Paráda, tyjo, čarodějka. Opatrně, ok, dobře. Ale za čarodějku hrát nebudu, to fakt ne, to po mně nechtějte. A jo, to by nebylo špatný takhle podívat za takový ohnivý. Ty brďo. Konec? Takže my se kompletní. O, to si děláte srandu. Našel si 200 z 200 zlaťáků. Já našel plný počet, to se mi se ještě ani v životě nestalo. No tak tahle mise se mi opravdu hodně líbila, protože vlastně furt tam byla akce, furt tam mělo co dělat, takže to bylo úplně naprosto paráda. Takže nám přibylo 200 nových zlaťáků. Za záchranu Argmoru tě Mordesa řádně odměnila. Dostal si 200 zlaťáků, že za jednu misi 400 zlaťáků. No to je paráda, krásně platí, co se mi líbí. Další strana, gratulu, byl si odměněn novou misí Sídlo snů. Jo, lokace Sídlo snů, paráda. Tak jdem dál. Gratulu, byl si odměněn novým charakterem Kouzelnice. No, jako, kouzelnici jsou super, ale já asi budu rád za tohle. To je sice podobné je hodně rytířový, nebo takhle, ale je mi asi takhle nejblíž, já moc s tou magií já nějak moc nemusím. A já jsem aj minule nadával na tu magii, že to by byla sranda akorát za kouzelnici. Jdem dál. No, konec mise. Se nám to nějak buglo. A zase, jak známe, typická ukázka, mi zajímá, jestli to bude furt, to je fakt super, jak nám to říká, co bude dál, se mi strašně líbí. Ty tady stojí někdo jiný, no. Oh, já budu služit samotnému Vatárovi, tomu šmejdovi. Aha, super. Jo, já se ženu, určitě. The foolish woman tried to gain control of the demons using the Tomb of Souls, and ended up becoming one herself. To naštve. Defeated by that feeble-minded wizard Zael. The legends say that the little man took the book and put it somewhere safe to be protected by a powerful guardian. But I'm certain those are just rumors that he started himself to throw those who sought the book off the trail. He does not have the power necessary for such a feat. No, jak už dokecej. No já všechno vím, ano, děkuji. No, čáry, Mária, jdu pryč. Ej, tak to je super, ta temná strana je sranda. Oh, kniha! Tak já budu ticho. The ambitious adventurers might serve her well as long as their leash was held firmly, of course. As reward for their achievements, a far more difficult and important task would be placed before them. The information Mordesa would allow them would be limited, for they need only to do what they are told. Stepping through the dark portal into her chambers was rarely enlightening, yet they would learn more than they had expected. Tak to bylo rychlý. Ale koukám, že ta temná kampaň je strašně založená na příběhu. Což je jako super, no. Tak, Sídlo snů. To je čtvrtá mise tady za tu temnou kampaň. Nevím, kolik je to dohromady, ale to uvidíte, tam vždycky máte napsané to číslo. No tak tam se pojďme podívat se příště. Tak já opět děkuju, že jste se podívali tady na ten díl, doufám, že se vám to líbilo a budu se těšit u dalšího videa, ať ze hry Enclave nebo úplně z jiné hry a zatím ahoj.